Ještě další otázku na tebe. A ta se týče toho, ty jsi teď, jak jsi říkal, poslední tři sezóny uh -huh. Jsi bylo v Japonsku a mě tam hrozně zajímá ta kultura. Právě vím, že jako Japonci jsou hodně jiný, že je to fakt úplně jiný svět. Jaký to pro tebe bylo, víš, z Evropy, vlastně dostat smlouvu do Japonska a hrát tam? Jako, co, bylo, co bylo to první, co tě jako nejvíc šokovalo tam? Ale, jak jsi řekl, no, úplně, úplně jiný svět, ale tím, že vlastně já od nějakých těch 19. vlastně už mm, žiju vlastně celou dobu v zahraničí a byl jsem v té Americe, což byl jako takový úplně, že, jo, kulturní šok. A pak jsem hrál každý rok na jiném místě po Evropě, takže jako jsem takový cestovatel. Tak potom, když jsem přišel jako do, do nového prostředí, tak. Asi to pro mě tak těžký nebylo, jako na všechno si hmm. zvyknout a nějak se adaptovat, ale jako určitě, když tam přijedeš, tak jako koukáš s otevřenýma očima, jako na první pohled, jo. ty baráky jsou jiný, auta jezdí úplně jiný, jo. teď ti, ti lidi, že jo, všichni vypadají jako pro nás stejně, jo, všichni černý, černý vlasy, teď v té době, uh, to bylo vlastně v době covidu, takže všichni roušky, takže jako dve, nepo, nepoznal se jako vůbec, vůbec nikoho, jo. A já jsem tam teda ještě přiletěl a nejdřív 14 dnů jsem musel být jako zavřený na bytě kvůli karanténě, takže už mi lidi psali, jako tak jaký to tam je a říkám, já, hele dobrý výbravý. čtyři stěny, no tak jako <laughs> <laughs> zatím nic, ale potom vlastně, když jsem mohl jako ven, tak uh, jako na mě to udělalo obrovský dojem hnedka, hnedka od začátku a i vlastně ta mentalita lidí, je úplně jiná a v, tom, v tom sportu nebo v tom prostředí, kterým já jsem byl, jo, že vlastně kolem těch fanoušků a takhle těch lidí z toho týmu, tak všichni byli, byli jako hrozně, hrozně friendly a mm. jako snažili se pomoct nebo vyhovět jo, a celkově prostě tam ten um, oni respektují ostatní, jo, je, je to takový jiný než, než všude, všude jinde. No, takže jako ta mentalita to je jedna z věcí, co určitě si všimneš jako na, na první pohled, když tam přijede, že, že to je jiný. A jako potom vlastně... Mě zajímá jedna věc. Mm -hmm. Já jsem dost krát slyšel, že, a teď nevím, jestli jsem ve správný zemi úplně, <laughs> a dost krát jsem slyšel, že uh, že tam milujou, milujou bílý chlapy. Vysoký. Co je na tom pravda? Hele… Ne, jako ty tam, jako, ty tam jako, u nich jako, musí že, být anomálie Jakože jako, byl minimálně. trošku jako atrakce taková. No, Ale jako... je, třeba, je třeba vlastně… M, byl rozdíl, když jsme, když jsme byli vlastně z repre na tom mistrovství světa v Číně, a v Číně, prostě v Šanghaji jsme vylezli někde, někde ven, že jo, třeba celý tým a teď ti, ti, lidi jako vůbec nevěděli, kdo jsme a, a čuměli na nás a, fotili si nás jako, jo, jak kdyby jsme byli fakt vyloženě atrakce. Ale v tom Japonsku, já jsem si říkal, že to, to bude jako stejný, jo, prostě tam jde, jde tisíc lidí, všichni mají metr šedesát a černý vlasy a teďka najednou jde prostě borec přes 2 metry s pomalovanýma rukama, bílej, jo, tak jako všimneš si ten rozdíl, jako a vůbec jako jdeš po městě a nikdo se na tebe ani nepodívá, jakože trošku mě to jako překvapilo. To je ten respekt a ústa oni Přesně tak, no. myslím, že tam tam jako mají extrémně dbaj na nějakou tu jejich kulturní etiketu, bych řekl. A hlavně jsem slyšel, že oni tam hodně dbají taky na senioritu, že tam má jako respekt vůči starším je taky jako... No, U, ur, určitě tam, jako vždycky ty... To bych tam měl problém, co? Ty, <laughs> ty, ty, stopr, ty, chceš ty bys sednout, byl to já. deportovaný. Jo, jo. <laughs> ale je to, je, je to, tak, no, že vlastně vždycky ti, ti starší, tam mm. je velká úcta. A mm. bylo to třeba i, že jo, když, si, když řekneš si dobrý starší, třeba o 20, o 30 let, jako mm. OK, ale tam to bylo jako aj tak, že k nám třeba přišli kluci jako rovnou z univerzity, jo, a teďka tam přišel další třeba rok na to a teď, že jo, oni byli od sebe o rok, ale on prostě ten mladší toho staršího bral, jak kdyby, jako to byl prostě úplně šéf, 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 no. no senpai, prostě. hned senpai hned, hned se ukláněl <laughs> toto a jakože i tam prostě, jako, že jo, jeden, jeden rok rozdíl, ale oni se takhle k sobě chovali, že tam jako nějaká hierarchie jako mm, byla. Mm a takhle to vlastně je v, v celé té, společnosti. No. Máš nějaký třeba, byly nějaký třeba jejich jako zvyky, které tě překvapily, když jsi tam prostě přiletěl poprvé? To třeba, já nevím, jejich zvyk, já nevím, jeden z jejich zvyků, nebo co se u nich normálně přidělá, se tomu říká i nemury, a to jsou prostě šlofíky na veřejnosti. Jo. To jo. jsem nikdy neslyšel. I se to jmenuje. Jo. Já, jsem jsem slyšel, že i v práci můžeš spát, hmm. že, že je U nich, je to, u nich je to prostě normální. Ale akorát... kdybych viděl, tak bych byl, hotov. Ale akorát, prej nesmíš odejít dřív než šéf. Než šéf, no. Je to, <laughs> je to, je to, je to no. tak? Jako nepřekvapuje wow. mě to. Je, jako chápu, ale... Ale ten šéf, bejt nějakým, a... nějaká mašina, tak máš problém, no. A tenkrát to říkal a i jeden, oh. jeden trenér cizinec, že vlastně přišel uh, trénovat jako jeden tým do toho Japonska. A teďka, že jo, oni měli trénink, skončili a teďka on tam prostě ještě si tam třeba něco psal nebo zůstal tam jako dlouho a oni všichni ti asistenti a z toho vedení a to a furt tam byli a on říká, ty vole, proč nejdou už domů. Ne, <laughs> a a pak, jim, pak, pak, pak se někoho zeptal a oni mu to řekli, no oni jako čekají až jako půjdeš ty, ne, a on, jo, takhle, aha, tak pak jako šli jako vši, všichni, ale jako je to tak, no, že vlastně častokrát v té práci to, to tak je, no, že to je jsou crazy. Do... A takhle to funguje i třeba, když jsou, když, jsou, když je nějaká třeba uh, večeře, že jo, když mm -hmm. mají jako z práce ti kolegové a to, tak prostě pak jdou někam jako pít nebo něco, tak nejdeš dom dřív než ten šéf, jako musíš tam to s ním táhnout jako do rána, no, jestli, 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 takhle... jestli rádka ví, jestli to je držák, no. no. A pak nebuď pozdě do práce, bro. A jo, ne, to, ne, ne, ne počkej, že zaspíš. Ne, já přijdu, až přijde ne, šéf. Ne, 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 ne <tějí> to, to, to ne. Nebo to tam. je to stavuje. naopak. Že když, že když přijde šéf, tak už tam musíš být. No, tam, tam to funguje naopak. To není jako. To není <tějí> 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 vůbec fér. No. Že nesmíš přijít po šéfovi. Tak Sake? Pil jsi saké? Pil jsem saké, no tak jako dobrý, no, Dobří ale no, jako, asi bych si to tady znovu nekoupil, jakože že bych si na tom nějak pochutnal, mm -hmm. ale třeba jako pivo se tam pilo, pilo hodně, jo, ta, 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 pivní kultura to bylo jako docela, docela dobrý oproti jiným zemím, že tam prostě ti natočí a jí, jí spěnou všechno, jo, dáš si dobrý, dobrý pivo. Nice. A ne, pak, global. Ještě třeba snad nejpopulárnější drink je Highball, což je whisky se sodou. Tak jako, dal Ty, jsem tomu taky párkrát, jako. To odporně, ne? No, musí se k tomu trošku propít, no, ale jako, když jsem to měl poprvé, tak říkám, to je. <laughs> to jako, asi, ne, jako <laughs> No, jako. Whisky se sodou, s whisky se, se sodou. Ale to by seš. Kdyby se otevřel tady whisky. Whisky s Dokážeš si představit, že bys tady nikomu nabídnul whisky? On řekl jo a nalil bys mu whisky a do <tějí> toho matonku matonku. Podle mě by mě někdo napad tady. <tějí> <tějí> dostal agresi. <tějí> proč jsi to tam dál? By mě koukal jak na blázna. Co ještě, Ale to jazyk. Já... ne, počkej, počkej, než se zeptám na to, co to. Uh, zajímal ses někdy o anime a tyhle ty podobné věci? No moc, moc ne právě. A, a... Ani tam se do toho jako nedostal. Hele, samozřejmě tím, jak jsem byl tam, tak když jsem třeba otevřel ten Netflix místní, tak tam toho bylo jako mraky tak jsem tam tomu jako dal trochu šanci, ale jako ne, nechytlo mě to vůbec. Hmm. Jako ani vlastně ta manga, co jsou ty, to jsou vlastně ty časopisy, tak, yes. jo. Ne, jako nikdy, nikdy mě hmm. to moc nechytlo. Yes, to si myslím, že to je taková věc, kterou prostě musíš většinou musíš mít chytit. od malička. Já, já si taky myslím. Že hodně, hodně, hodně právě lidí, když se je zeptám prostě v dospělosti, že to, To podívají se na to, tak třeba řeknou, hele, jako není to špatný, a je to divný, prostě, jakože... No, protože v tomhle to... věku už to přijde jako pohádka. Je, něco, jako... Což chápu, no. Protože my právě třeba na to koukáme jako od malička, mm -hmm. teď teďkon taky už nekoukám na to na denní bázi, ale strašně to jako chápu, když mm. někdo to jako miluje a tak podobně. Jakoby Pak... upřímně, ale je to taky, že to mám hodně věcí, že třeba i s hrama, že taky ty věci, co mě bavily jako malýho nebo mladýho, mladšího, tak ty můžu ještě tak ty můžu by ještě i teď konzumovat a ještě mě hmm. i teď mě baví, jako když se třeba podívám na něco na nějakýho třeba naruta, kterýho jsem koukal jako malej. Protože už k tomu máš vztah? Tak k tomu no, no, stálky, mám vztah, prostě. ale ty nové věci, tak jsem úplně. To to ah, jo, nesmysl trošku. No. No. A jazyk, jazyk jsi osvojil? Je je, je japonština vlastně těžký jazyk, na to se naučit? Je, to lehčí než čínština, ale... To moc nesnížil laťku, ale... <laughs> tak těžký, no. Tak, no. takhle je to lehčí než čeština. To asi bych řekl, že jo, no. no. Tak jako, já, jako mě jazyky vždycky celkem jako bavily a už vlastně na základce na střední jsem se učil anglicky, německy, pak když jsem byl v té Americe, tak jsem měl ruštinu čtyři roky, když jsem žil v Polsku tři roky, tak polsky jsem se naučil jako celkem dobře. Ale že jo, tak to je takový podobný prostě češtině, jo. ale španělsky jsem se učil, když jsem tam byl, takže jako těch jazyků já jsem jakoby studoval víc, ale vždycky mě to, vždycky mě to bavilo. No. Tak a jak jsem přijel do toho Japonska, tak uh, jsem jako se snažil no, tak nějak jako naučit nový nějaký slovíčka že jo, ze začátku, co, co je potřeba, nějaký fráze, a teď vlastně ten třetí rok, Teďka už jsem měl i nějaký vyloženě hodiny. Mm -hmm. jo, teď ještě vlastně do konce, do konce června mám třeba dvě hodiny, dvě hodiny týdně. Jo, takže teď se jako učím a tak něco, něco jako už jako řeknu. No. Tak jako je to, je to těžké, musí se naučit tu, tu abecedu. Oni mají tři, to, to tři, běž tři, běž tři těžký, abecedy. Nevím, ty, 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 Hele, to, ale je to vůbec nechápeš, že to úplně na, naší jiná galaxie, je jiná tak... On, galaxie. Ono to je tak, že vlastně oni mají tři tři abecedy. Ty první dvě Hiragana a katakana, jsou takový jednodušší, jo? že tam máš třeba 40 znaků a jsou to všechno slabiky, a z těch slabik skládáš slova. Hmm. A ta, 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 ten třetí, to kanji, to už vlastně tam každý ten symbol je celý slovo. A oni píšou všechny tři. Třeba dohromady, jo. Takže, jako já jsem se naučil ty první dvě, nějak sám, ale jako naučit se i to, to třetí, to už je prostě jako hodně next level, jako jo. Ale jo, ale nějak to. to nějak to je zajímavé, tohle, to. Mm. Ten, <laughs> ten systém je mega zajímavý. Zkoušej yeah. tady na tebe, tady jako v Česku. Řekni něco japonsky. Jo, tak čas ča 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 Často. Ale bylo i třeba fajn, že. Uh, Vlastně, když ukážeš v tom, v tom japonsku, že prostě se ti líbí ta, ta kultura, nebo prostě, že se že se snažíš. Yeah a já jsem měl třeba nějaký rozhovor nebo, nebo něco a, a řekl jsem třeba pár vět anglický japonský co už jsem třeba věděl Aha. tak potom je prostě všichni ti fanoušci oh, úplně je, toho, je, je, je. na to koukali že jo super ne a, a jako jo, jako hrozně ti to jde a víš co já jsem přitom třeba řekl úplně fakt pár ale jsou pár věcí, věcí no. jako jo, jo je, je. a Leo hrozně jako vděční takový jo hodně věcech a právě i tady v tom, v tom jazyku taky no to tak bylo Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me. But, yeah, I would never drop the ball. I know I make it look -E. easy. Yeah.